Hezké odpoledne, vítejte u Minut regionu. Veterináři v Ostravě bojují o život štěněte. Na Karvinsku byla odstřelena další těžní věž. A zítra proběhne v ostravské Čes aréně finále turnaje ve street hokeji. Veterináři v Ostravě se snaží zachránit asi půlroční štěně, které se téměř utopilo u splavu na řece Ostravici ve Vítkovicích. Fenka si zlomila obě zadní nohy a proto se sama nedokázala vydrápat na břeh. Naštěstí odchytová jednotka městské policie pomohla včas. Jak se štěně staforčírského teriéra do ledové vody Ostravice dostalo, nikdo netuší. Objevil ho naštěstí člověk, který šel zrovna náhodou kolem splavu, jak bojuje o život. Bylo vidět, že má zraněné nohy a marně se snaží z proudu vydrápat ven. Rychle zavolal pomoc. Nemohl na ty zadní chodit a byl k němu špatný přístup, tak ho musela první vlastně dát na odchytovou tyč. Pejska potom vyprostila, naložila do auta. Odchytová jednotka úplně vyčerpanou Fenku vytáhla na břeh a asi v poslední chvíli ji odvezla k veterináři. Na pravé panevní končetině je fraktura stehenní kosti, na levé panevní končetině je fraktura berce. Nejdřív se musí jeho stav stabilizovat a bude provedena operace. Po operaci se bude Fenka zotavovat v třebovickém útulku a pokud se nepřihlásí její majitel, bude dána k adopci. Tomáš Kořistka, RTA Ostrava. Karvinsko přišlo o svou další dominantu. K zemi dnes padla těžní věž bývalého dolu Dukla. Podívejte se, jak odstřel probíhal. Havířov dolu Dukla dnes 14 hodin těžní věži. V této chvíli zbývají poslední vteřiny života. Byl jsem tady u začátku, jak se ta věž stavěla a chci tež být u konci, jak ta věž skončí. Přesně ve 14.01 5000 tun těžká věž, která sloužila od roku 1961, padla k zemi. My jsme celkem spotřebovali 9 kumulativních náloží a 7,7 kg Semtex a dalších 8 kg ekodanobitu na přitlačné nálože. Město teď zvažuje ideální využití celého areálu pro místní průmysl i volnočasové aktivity. Dana Bělecká, RTA Ostrava. Třinecké železárny uvedly do zkušebního provozu filtr, který má snížit množství vypouštěného prachu na polovinu. Nejméně 17 trestných činů od vloupání do auta až po jeho řízení bez dokladů má na svědomí nenapravitelný zloděj z Karviné. Přes 50 litrů neokolkovaného alkoholu zajistili policisté v Českém Těšíně. Poláci jej pašovali do Polska. Už zítra vyvrcholí v ostravské Čes aréně největší žákovský turnaj ve street hokeji. Vy se podívejte, jak se na své soupeře chystají hokejisté z karvinské základní školy Prameny. Jsou silní, ctižádostiví a jejich soupeři se mají na co těšit. Hokejisti ze základní školy Prameny v Karviné jsou skálopevně přesvědčeni o tom, že si z turnaje street hokeje přivezou domů zlaté medaile. Kluky určitě věřím, šanci mají a byl bych spokojený, kdyby jsou mysleli co nejlépe. Sehraní jsou, myslím, dobře, silu máme v obraně i v útoku. Jejich spolužáci se na zápas v Ostravě svědomitě připravují. Jedeme pro první místo jedině, jinak se nemohou vrátit ani. Pojedeme na zápas a určitě vyhrajou. Musíme udělat všechno, aby jsme nesklamali, když budou tak fani dobře. Turnaj bude určitě napínavý a fanoušci street hokeje se mají na co těšit. Monika Danková, RTA Ostrava. Sjíždění Ostravice 2008. Velká vodácká událost v našem kraji. Letošní osmý ročník potěšil skoro 1000 vodáků, kteří zdolávali divokou Ostravici 2 dny. U přehrady Šance se schází stovky lidí. Hromadí se tady množství lodí, raftů, kajaků. Pobřeží Ostravice lemují desítky zvědavých přihlížejících. Vodáci sjíždí 12-kilometrový úsek řeky. Někdo se peře jim postaví, jiný si je obejde po břehu. Tak probíhal letošní osmý ročník velké vodácké akce. Je skvělé, že vůbec prostě je a že se nám podařilo z původně jednodenní akce udělat akci dvoudenní. Tady je krásné prostranství, prostor pro ty lodě. Vodáři vodáků z přehrady Šance postupně vypustili 22 kubíků vody. Každý vodák měl k dispozici mapku, díky které se na Ostravici lépe orientoval. Z Ostravy pro RTA Lenka Rauerová. To je pro dnešek vše. Na viděnou.